Dobrý den, přátelé kuchyně Lidlu. V dnešním receptu si společně připravíme grilovaný flank steak se salátem z grilovaných brambor. Jako první si dáme grilovat brambory, protože ty trvají nejdéle. Já mám rozehřátý grill a budu je grilovat v podstatě nepřímo, protože kdybych je dal grilovat přímo, tak by se mi spálily ještě předtím, než by změkly. Jak můžete vidět, já mám brambory rozkrájené na půlky, jsou se slupkou a vkládám je tou rozkrojenou částí okolo žhavého uhlí. Je to mimo jiné proto, aby mi taky v grilu zbylo místo na ten flank steak. Díky tomu, že jsem dal grilovat brambory teď, tak jsem získal náskok a můžu se věnovat masu. Podívejte se tady na ten krásný kus masa, je to hovězí pupek neboli flank steak. Maso před grilováním okořením. Je dobré maso, nebo je to ne dobré, ale spíš naší povinností nechat maso před grilováním temperovat. Takže ho včas vyndáme z ledničky, aby získalo alespoň pokojovou teplotu. Následně ho okořeníme. Já mám tady taky nakrájený nebo nasekaný čerstvý rozmarín. Těsně předtím, než maso přijde na grill, ještě lehce zakápnu olivovým olejem. Samozřejmě maso můžeme i marinovat dopředu, ale tam bych vám vřele doporučil použít pouze pepř, rozmarín a olej a osolit až těsně před grilováním. A jdeme do grilu. Grillujeme napřímo a teprve po zatažení masa z obou stran maso přemístíme do té klidnější zóny. Zhruba po 5 minutách flank steak otočíme. Nádhera. A protože jsem ty brambory dával trochu s předstihem, tak už jsou teď hotové. Podívejte, ani jsem je neotáčel. A já vám ukážu, jak krásnou přílohu si z grilovaných brambor můžeme připravit. Ještě teplé brambory si nakrájím na čtvrtky, respektive každou půlku rozčtvrtím. Výhoda toho, když pracujeme s teplým bramborem a chceme ho namarinovat a připravit z něj salát, tak je ta, že nám daleko lépe absorbuje marinádu. Další, co budu přidávat, bude červená cibule, rajčátka nakrájená na půlky, zelené olivy, černé olivy, sekaný koriandr a sekaná velkorystá petrželka. Promícháme a připravíme si zálivku. Zálivka bude dijonská hořčice, citronová šťáva, pepř, sůl, pokud máte rádi trošku pikantnějšího, tak také chili a olivový olej. Takto připravenou zálivku nalijeme k těmto surovinám a získáme krásný šťavnatý salát z grilovaných brambor a zeleniny. No a jak už to u bramborového salátu bývá, tak je výhodou připravit ho trošku s předstihem, aby se náležitě rozležel. A protože čas uplynul, tak můžeme jít pro maso do grilu. Podívejte se na tu nádheru. Velká výhoda flank steaku je, že není stejně vysoký z obou stran, což můžeme využít například, když ho servírujeme pro celou rodinu, protože ta vyšší část zůstane méně propečená, ta nižší víc, takže se z jednoho kusu masa dostane na všechny. I pro ty, co mají maso rádi víc propečený, i pro ty, co ho mají rádi méně propečený. Bylinkový máslo, maso přikryju alobalem a nechám ho ještě pár minut odležet. Jdeme servírovat, přátelé. Grilovaný flank steak. A to je samozřejmě velká paráda. Náš salát z grilovaných brambor.
Nemyslím si, že to je porce pro jednoho, bude to spíš porce, kterou dám doprostřed stolu, aby si každý z mých hostů mohl nabrat, kolik bude mít chuť. A jak jsem říkal, velice důležité je krájet proti vláknu a u flanku také tenké plátky. Maso rovnoměrně rozložíme na salát. Úplně nakonec ještě zakápneme olivovým olejem. Lehce posolíme, myslím tím samozřejmě to maso, a trochu čerstvého pepře. Já myslím, že máme hotovo. Já vám moc děkuji za pozornost. Tady to je pokrm inspirovaný středomořskou kuchyní. Já doufám, že ho vyzkoušíte a že si pochutnáte. Mějte se krásně.